Jo, protože ten nevěřu točí. Protože až kampy, ukážeš tu, ano. A dělej nám, vole. A ti dej nám, vole. Počkej, tak já do ní kopnu. Nekopej do něj. To bosne, já bych neštěstne. Ty vole, Ty poleš mi bate. Bakaš jde. Uhni, vole. No ty jsi debil, teď se zasadí do kolej. Ne, malý, vole. To je debil. A dělej nám. Ale jo, tak udělám větší kolečka, víš to. Máme češtinu tak v klubu. No se pohybuje tím způsobem, že se posune takhle do kolečka. Jsi za bordel, ty vole? To je debil.